Ahoj. Ahoj, no. Potápění zdar. Potápění zdar, konečně se nám to podařilo najít. Voda vypadá čistá. Tak potápění zdar, nazdar. Teď jsi v záběru. Potápění zdar. A i ty jsi v záběru. Ty Aleš, nejlepší kameraman všech dob, kterého znám. Druhý nejlepší, druhý. Pánové a dámy, je to lepší. Rádi jsme dorazili. Když se dívám na sebe. Jo, já teď skutry to. Čím? Tak co povíš, Říku? Bylo to úspěšné. Tak pánové, všechny vás zdravím u televizních obrazovek. Bylo to OK. Nádherně teplá voda. Sumec výborný. Viditelnost perfektní. Škoda, že tady nejste. Nemá to tu chybu. Tak. Sám s Alešem, s nejlepším kameramenem, kterého znám, co jezdí na Korziku. Tohle nádherného jezera a nikdo tu není. Nikdo to nemá kde kalit. Ahoj Vašku, televizní obrazovky. Srdečně tě zdravím, měl jsi zvednout své tělo a jet s náma. Takže mluv. Jdel. Jo. Pivo profesionálu. Vychlazené ze třetího schodu z jezera Senec. Jenže z toho... Na zdraví. Žádné volty nebudou. To je lahoda. Fajně vychlazené z jezera. Tady 32 stupňů. Počkej, běž trošku vpravo, tam je víc slunka. To nemá chybu. Vpravo, jako tam, jsem myslel. Pro mě. 32 stupňů, to nemá chybu. Jezero čistě jenom pro nás. Takovýhle sumci. Tak to má být. Tak to má být. Dej si to úplně na oko. Tak pane generální, konečně jsme dorazili na místo. Ty jsi spokojen, já jsem spokojen. Sumci byli vrak, budem hledat až zítra. Třeba ho najdem, dneska ještě nebyl. Stop. Tak, je ráno. Tady jsem spal. Tady mistr. Hogo Fogo Jogin provádí svoje cvíky. A jenom krátce, ať nám nedojde pasek. Asi to umí a taky ho to baví.